Druhé místo Žlutej pes. Opatrně chlapi opravdu dali se majzla. No a první místo Chemici, Classic Team. Vypadá to, že naše stupně vítězů vydrží i druhou kategorii. Je to krásný, takže úsměvy pro fotografující samozřejmě. Tak, jeden pohárek, jeden věneček, šampíčko. Nezbytné šampíčko, ano. Ať jsme to na těch velkých závodech. Jo. Jo. Tak první a třetí místo, ty druhý. Tak já doufám, že se to stihli vypočít. A teď už jste svědky těch hlavních oslav, které...